chrumští rybáři připravili na Den dětí závody pro děti. Probíhaly na chovném rybníku v Zeměchách od časného rána po celé dopoledne. Mladí rybáři i nerybáři si přišli vyzkoušet svou obratnost, postřeh a rybářské umění. Chovná nádrž byla doslova v obležení a co chvíli vytahoval někdo ze soutěžících nějakou rybu. Někteří tahali častěji, jiní méně. Ale každý si alespoň jednu rybku ulovil. Mezi úlovky bylo několik opravdu pěkných kousků, které si nezadali s největšími kapry vylovenými při závodech dospělých. Soutěžilo se ve dvou věkových kategoriích, přičemž nejmladšímu závodníkovi byly teprve 4 roky, je jim Tomáš Macal. Bodovalo se systémem za 1 cm ulovené ryby 1 bod. Rybáři měli připraveno pro děti i skvělé občerstvení. Každý účastník závodu dostal zdarma párek s chlebem a hořčicí a k pití limonádu. Závodů se všichni shromáždili u rybářské základny, aby si prohlédli ceny pro vítěze a zjistili, kdo byl v závodech nejlepší. V kategorii do 12 let zvítězil Jiří Houda. Druhé místo získal Tomáš Dolhý a jako třetí se umístil Petr Halík. Ceny vítězům předával místostarosta pan Rudolf Kasekrt. V kategorii starších rybářů od 12 do 15 let zvítězil Tomáš Kušnír. Druhá byla Denisa Váňová, která zároveň získala ocenění za nejlepší rybářku závodu. Třetí příčku obsadil Tomáš Váňa. Dále bylo pro děti připraveno dalších 21 pěkných cen. Ale aby někomu přeci jen neukvápla slzička, obdrželi upomínkové předměty i ti, kterým se v tento den vůbec nedařilo. Takže nikdo neodešel s prázdnou. Takže Tomáši, Ulma Jakub.